Dobrý den. Takže tímto videem bych chtěl rozšířit informace na tomto webu o videa a různé tipy, triky a různé informace ze života cyklistického trenéra mládeže. A protože je zimní sezóna a závodí se na dráze, tento víkend skončilo mistrovství republiky v Omniu a díky našemu trenérovi žáků, který pořizoval videozáznam ze závodů, tak můžeme analyzovat nejenom záznamy vatů ze závodů nebo šlapání, ale i závody z pohledu právě záznamů videa. To je právě jedna z věcí, která je určitě velmi podstatná. Myslím, že se u závodů nebo u kategorií mládeže je velmi podstatná. Takže můžeme se podívat na závod kategorie žáků, finále Omnia, poslední bodovací závod, tři kola do cíle. Dojde k velmi nebezpečnému stavu, který na dráze se opakuje u všech kategorií, u všech výkonnostních kategorií, u všech věkových kategorií, střídání v tandemu. Jde o stav, kdy první závodník vystřídá zatáčce nebo na začátku zatáčky a druhý závodník na druhé pozici střídá okamžitě také. Tento stav je extrémně nebezpečný a vznikají absolutně zbytečné pády, přesně tak, jak budeme svědky. Je potřeba, aby druhý závodník po vystřídání prvního kolegy pokračoval alespoň kus dopředu dále, aby dal šanci třetímu a dalším závodníkům situaci pobrat, protože při střídání dochází ke zpomalení a závodníci se na dráze dostávají nad sebe a dostávají se do stavu, kde mají takzvaně přeloženo, takže jsou napravo od sebe. Uvidíme. Tak. Vidíme, že sportovci výjíždí pěkně za sebou, první závodník střídá a druhý závodník výjíždí na červenou čáru, to je SD. Lehce ji podjede a vmíří opět výš. Tento závodník nemá absolutně vůbec žádnou šanci situaci nějakým způsobem vyřešit. Z tohoto pohledu nevidíme, jakým způsobem se dotýkají, museli jsme se dívat dopředu, ale z následujícího je vidět, že se poměrně vyrazantně o sebe opřeli, protože tento závodník už je poměrně hodně vysoko. Tento závodník se uvolnil, přestal šlapat, tím se dostal samozřejmě, začal působit řídítky, snažil se dostat doleva. A máme zde srážku. Poposujeme se dál. První pád, druhý závodník, třetí, čtvrtý, pátý. Pět závodníků nahromadě, velmi nebezpečně a absolutně zbytečně. Stačilo, kdyby závodník vystřídal buď až na konci zatáčky, nebo alespoň na konci zatáčky, optimálně však o pouhých 60 metrů dále. No, celkově vůbec střídání dvě kola do spurtu je samozřejmě rizikové a je potřeba natrávat pozor, ale při střídání v tandemu, které neodporuje některých pravidlům, ale právě z důvodu nebezpečnosti nebo extrémní nebezpečnosti by se na to závodníci měli dávat velmi pozor. Protože, jak vidíme, absolutně zbytečný pád. Naštěstí se nikomu nic závažného nestalo, nic se extrémně nezničilo, ale jde přece jenom zejména o zdraví, o nějakou zábavu a i když nějaké ty pády k cyklistice patří, tak bych určitě nedoporučoval zbytečně padat a hlavně takto.